4 hodiny 10 minut ráno. Začínáme hodně složitý trip a hodně blbě. Nemáme check-in. My nemáme check-in u Ryanaira. To je ten největší průser. Stihneme to. Letenka za 3700. Já jsem jí hned ztratil. Hned jsem jí ztratil a hlásil, jestli se někdo nehledá. Teď jsme se dozvěděli, že musíme ven z letiště a zase se vrátit. Přesně. Tak dozvěděli jsme se to 30 minut před odletem. Nádhera. Tadyhle takhle říkají, že když ti je 16 let, tak můžeš pít alkohol pod 16,5%. Hello. Tak už máme oba kempry, jsou v pěkně dobrém stavu, jeden ten lepší si vyberem a jedeme s ním do Tromsa tady s Lukinem. A Johnny ten jede do Helsinek s tím druhým. Ty jedeš do Helsinek? Jo, jo. Jo, teďka tady čucháme kalhotky. Je, ukáž. Už mi nějakou muziku. Ty vole, nemůžem ty vole, ty. Licence na YouTube. Ty vole, tak jedeme, 16 km. Jedeme! Ty vole. Auto je jako, je to v Oaklandu to auto. 2019, viď Luky? Jo, 19 je dobrá. No, máme teda slabší motor, teda nevím teďka co tady je přesně, jestli 1,9 litr, je to diesel a 4 válce, no. Králo. No do místa, jako kde chci spát, je to 7 hodin. Čeho, rajčátka za 36, akorát krát 2,5 nebo 3, takže to jsou rajčata za 90 korun, vole. To je snad juice, to je za normální cenu. 60 korun, to je jak u nás. Tady máš chleba. Já nevím, tohle je chleba, ale já chci tu bagetu, já chleba nechci. No. Tohle je ten nejlepší juice na světě. Ale přesně tohle je opravdu to u nás chybí, jako nejvíc. Tyhle bacon to vyzkouším. To jsem si kupal kámo minule, když jsem tady byl poprvé. Fakt dobře. Byl jsem z toho taky hotovej, je to dobrý. Mají tady i veselou krávu, jmenuje se teda úplně jinak. Za 45 korun. To je na tohle prasárnu. 30 vole přijde, nebo kolik. Berem. Tohle za vodu 20. Za koru 40. Hele, staráček. Jo. Staráč za zadek za 11 a nealkoholický dokonce ještě k tomu. Kámo, to je úplně nějaký. Já si tady koupím malinovku. Víc ale potřebujeme. Tak za kolik je teda? Nevím, jednu malinovku, i když je to jahoda. 4 za 65. To jsou jenom litra půlky. To nejlepší borucík, jako fakt. Tohle je ta slanina. To je wow, dobrota. Shake, jo, úplně naprosto americký. 3 kečupy, hranolky se šlubkou. Nádhera. Fakt brambor prostě, bramborový hranolky. A nejlepší budou ty cibulový kroužky z cibule. To jsou taky dobrý, jo. Hej, je to tam, ty vole? Co jsi to objednal za počasí, kámo? A co obnáší tady ta chajda, co to tady mají? No asi latrína, to tady vypadá zavřená. Tady je taky zavřená. Tady mají asi na... Nevím, asi když... No, jako na odstok, že jo, na špinovou vodu a grey water, tady budu mít na toaletu. A tady je toaleta. Aha, no ještě má někdo věci, tady někdo bydlí asi. No, ale dobrý, jako. Thank you for helping us keep the toilet space clean. Přesně, děkujeme, že nám pomáháte, že je to čisté. No, kempříček. We'll be right back.
spadne. Takže vstávačka ve 3 ráno, check-in na letišti v 4:30, který nastal 3700 korun. Protože prostě jsme si chtěli udělat check-in v 8 večer a už to nešlo. Prostě bacha na Ryanair, to jsou pěkný svině. Přestup v Kodani, půl hodina zpoždění v Kodani na druhý let. Takže za klientama jsme přijeli 10:30, ale byli jsme 3 a jeli jsme z letiště z Osla do centra a stálo to míň, než prostě jet sockou. Jako ve 3. Samozřejmě v jednom je to jako nejvíc jako levný, že jo? Ale jako ve 3 už se vyplatí tágo. No, tak jsme si vybrali ten lepší kemper z těch dvou a vyrazili jsme směr Tromso. No a teď jsme tady, Bůh ví kde, jmenuje se to tady Raboland. Cože? Co to podívejte po tom? Raboland. Raboland, tak jsme v Rabolandu. Tak to je po jasný, ráno se probudíme bez všeho. Dáme si drinčík, je půlnoc. Protože tady to není poznat, na zdraví. Tak na zdraví, na zdraví. Není to tady poznat, je půlnoc, je tady krásně světlo, máme grilík, nějaký křídílka. A drinčík, ať se nám zítra těch 12 hodin, co nám zbývá 950 km do Tromsa zařídí dobře.